Slibovali jsme při našem půlení, že se podíváme zpátky do loňského roku 2015 a připravíme vám takovou malou návratku toho, co jsme tady měli. A to bude překvapení, nic neříkej. Ano, dobře, tak nic neříkáme, pojďme na to. My už jsme tady dneska měli zástupce muzea, zástupce hudby. Jsme tady měli dneska prostě všechno. Bojovní sportu, co děláš? Aj, ty duchové mě zlobí. Duchové? No duchy jsme tady dneska ještě neměli. A to je pravda. Takže naši následující hosté, pokud náhodou jste je u nás neviděli, jsou skoro pravidelnými hosty, tak jsou ze skupiny EPRV 777. Takže si je pojďme představit. Jasně. Já si myslím, že to ani nemusíme, ale přece jenom. Takže já u nás vítám Alexandru Hirmanovou, dobrý den. A pana Jaroslava Drábka. Dobrý den. Takže pro ty z našich diváků, kteří neznají vaši skupinu EPRB 777, tak co to vlastně znamená? Znamená to Europe Paranormal Real Voices, což je překladu znamená Evropská paranormální reálné hlasy. A jakým způsobem vy jste jako uvedli jakési téma nebo jakousi problematiku, jakým způsobem do toho spadá vaše skupina, co děláte? Snažíme se řešit aktivity paranormální, jo, všude možně, kde se vyskytují, takže nejenom po celé České republice, ale byli jsme i třeba v Německu, na Slovensku, či i v zahraničí. Jsou to většinou aktivity typu strašení, jo, vyskytování se takzvaných nějakých paranormálních jevů. Takže my se snažíme poskytovat právě s dalšíma kolegama, je nás 6 v tuto chvíli, tak se snažíme poskytovat i důkazy o existenci paranormálních jevů, což se nám i daří. Mm-hmm. No, prosím, ne, já ti dám přednost, já jsem si dala. Když říkáte, že vás je 6 a zabýváte se touto činností, to znamená, že vy už jste na takové úrovni, že už jste profesionální skupina? Ano, už se tím živíte? Jakože... Ne, neživíme se tím, jo, děláme to spíš jako takovýho koníčka, koně, takovýho velkýho. Že se snažíme pomáhat lidem, protože kdybychom se tímhle s tím měli jenom živit, jo, tak by to bylo hodně, hodně drahá služba. Tady tohle to, jo. Takže to máme jako takovýho koně, kdy ve svým volným čase a o víkendech, když mají hlavně ženský z našeho týmu čas, co se týče hlídání dětí a takhle, tak obětujeme ten volný čas na úkor prostě pomocí pro ty lidi. Ano, čili máte normálně jakože svoje povolání. Ano, přesně tak. Jak často vyjíždíte právě pomoci lidem, kteří mají potíže? Já bych řekla, že je to teď čím dál více, to je hodně. A dřív jsme jezdili tak dvakrát do měsíce a teď jsme byli dokonce už i 5krát. A jezdíte po České republice? Po České republice, i vlastně na Slovensku jsme byli, takže za ten rok, co jsme se neviděli, tak bylo Německo, Slovensko i. Hmm. No takže řekněte nám nějaký kuriozní případ, ať se pobavím. Mě napadl nejmenovaný hotel, protože je to takový pro vás kritika. Tak do něj. Kdy se nás zavolali a opravdu už si nevěděli rady, protože z pokojů, kde opravdu nikdo nebyl, na recepci volali. To je taková ta reklama, ne? Jak zamkli ten pokoj, že tam zpívala naproti nějaká paní. To je reklama. Jo, tak to já nevím, já se na televizi nedívám. Jsi vás udělali srandu. Otevíral se výtah na prázdno, dveře se otevíraly tak, jak jsou prostě na ten senzor. Opravdu ty lidi i na recepci v noci, tak se tam báli, dávali výpověď, nechtěli prostě v tom hotelu být a opravdu se báli teda nejenom personál, ale i klienti. Špičkový? No, byl celkem VIP hotel a to mě hodně překvapilo, že teda i na to dali, že už se opravdu s tím musí něco dělat nebo ten hotel zavřít. Jo. Takže a to bylo... jak to dopadlo? Co tam bylo? Co jste zjistili? Tam postavili úžasný hotel na místě, kde za války byl odsun Židů do koncentračních táborů, kde některé nebo větší skupiny přímo likvidovali, vlastně bylo to hned u kolej železniční stanice. Tam vykopali jámu, naházali ty mrtvoly a přímo to zapálili.
plus teda tam byly nějaké i baženy, takže tam ještě z historie, ještě dávno, dávno se děly ještě jiné věci. Takže to tam bylo velmi nepříjemné po této stránce. A co jste teda vy s tím udělali? No, my jsme tam udali vyšetřování, tak jak děláme, to znamená, nainstalovali jsme infrakamery, jo, veškerou techniku, uzavřeli jsme vlastně spolu teda s tím vedením hotelu, se uzavřelo celý patro toho hotelu, všechny pokoje, a tam, kde byla ta největší aktivita, tak jsme tam měli techniku, aby jsme mohli zaznamenat tu paranormální aktivitu. Zkoušeli jsme komunikaci s těma entitama, což se nám povedlo teda, protože tam si klienti stěžovali třeba v pokoji, že tam chodí němečtí vojáci, že jim chodí přes ten pokoj. Jako, že je vidí. Že je vidí. A nejenom vidí, ale bylo to nepříjemné, že se jich dotýkali prostě, a ti lidi tam zažili asi hodně nepříjemné věci, protože to dokonce zapsali i do té knihy hostů. Jako, jo. Potom dál, co tam bylo, takže se klientům stávalo, že je někdo schodil ze schodů. Tam bylo také místo, kde opravdu pokaždý, vždycky tam se objevil německý voják a opravdu váš duchl zezadu. Najednou temný stín, temnej mrak a žuch. Takže to bylo hodně nepříjemný. A to je, jako mě přijde zvláštní, já jsem měla pocit vlastně, že tam, když to řeknu hloupě, straší ty entity, které jsou tam jakoby, ta těla, která jsou tam jakoby pohřbená. To znamená, třeba nevím, co tam dělají ti němečtí vojáci. No, ti byli postříleni zase, že jo, takhle. Rusama nebo partizánama, jo, byli postříleni, takže proto se tam objevovali taky. Ale proč se vrací tam, kde páchali to zlo? No, většinou to je, kde zemře, a když tam je hodně velký únik energie, při tím máte, jo, tak dochází k tomu, že vlastně na tom místě se potom ten dotyčnej vyskytuje. Jo? A to už není duch obyčejný, to jsou ti navrátilci, revenanti se jim říká, a oni se snaží třeba mstít nebo něco takového, co se děje teďka hodně jako v téhle době třeba. A tam se nám podařilo právě s pomocí infrakamery v té technologické části, kde jsme měli umístěnou infrakameru, nikdo tam nebyl, to bylo celý uzavřený v suterénu dole, kde si lidi stěžovali, že když v garáži zaparkovali auto a vystoupili z auta, tak potkávali prostě najednou jakoby nějaký postavy. Jo? Vždycky rodinku třeba potkali s dětma, jo? A takovýhle věci. A my jsme vzali infrakameru, nainstalovali jsme ji tam a na té infrakameře jsme zachytili teda stín, který tam takhle proběh. A když jsme ukázali pak tomu technikovi, tak ten technik sám jako byl velký skeptik, jo, a říkal, to se mi bojí, asi musí dát frťáda normálně. A pak ještě zažil, že, pak ještě zažil svoje, že se ho to dotklo, když jsme dělali rituál odváděcí, tak on byl u toho, protože si ho nechtěl nechat ujít, a z ničeho nic najednou se spustilo. Tam bylo nějaké zařízení na ovládání osvětlení, který on čel do rozvaděče, povypínal všecko, co bylo, aby nás to nerušilo, jo, aby jsme mohli dobře komunikovat, a najednou ty světla, které byly vyplý, najednou začaly blikat. Jo. Tak to bylo i na něho silný kafe, tak prostě pak, že druhý den přišel, že se musel si dát, jakož tam padlu pořádou, protože že aby to jako ustalo. Přehodnotil spoustu věcí. Vy jste zmínil odváděcí rituál, to znamená, že tady ty entity se odvádějí někam asi podle mě do světla, nebo prostě do někam světla. Jinam než tady u nás na zemi, ale řekněte mi, jak dejme tomu se dá, zase to asi řeknu hloupě, přemluvit ta entita, aby tedy chtěla vůbec do toho světla odejít, aby nechtěla zůstat pořád tady. Tomu právě je ta komunikace. Jo? My dneska už používáme komunikátor, který se jmenuje Spirit Box, PSB 7, to je tady tato krabička, která vypadá jako rádio malý, jo, nebo vysílačka. A tenhle komunikátor umí prostě to, že jsou převáděny elektromagnetické vlnění, které oni umí prostě rozkmitat, jsou převáděny do hlasové podoby, tak jak je radiotelevizní vysílání. A oni takovým zvláštním plechovým hlasem jsou schopni mluvit. To znamená, vy jim položíte otázku, dostáváte odpověď, normálně hlasovou dostáte odpověď, nějaký úsečný, není to celá věta třeba, ale zeptáte se třeba, my vždycky si to snažíme ověřovat, vždycky komunikujeme, já řeknu, aby jsme vám věřili, řekněte mi, jak se jmenuje kolegyně po mé levé ruce, jo, a tam se ozvalo Alexandra, jo, a že je třikrát po sobě. Jak to viděl?
No oni to ví, protože oni si to dokážou tady tohle s tou, jo, oni si to dokážou... Když tam je, tak to ví. Jo? Když tam je přítomný. Když tam ukazujete už, že jo? No, tak to nenápadně ukazuju. Tak. Jo, takže... Mně se tento komunikátor líbí, že třeba ten Ghostmetr, tam opravdu se musím ptát, aby mi odpověděl ano, ne, aby mi to bliklo. Samozřejmě já to vnímám svým způsobem. Tohle je pro mě jenom ověření a hlavně pro ty skeptiky, aby viděli, ale pro skeptiky ještě lepší je právě tady ten, který opravdu tam řekne i to slovo, jo. Takže já, když se naladím na toho ducha a říkám si, jste muž, tak on mi tam řekne ano. A teď si říkám, jak se jmenujete. A teď mě napadne, teď najednou vidím jméno a řeknu, vy jste Karel třeba. A on ano. Se jo. Zbláznila. Jak se jmenuje Karel? Jo. A když se spletu, tak ne. Je ne. Jednou byl i duch naštvaný, že jsem se netrefila, že to bylo furt na kuk a furt mi to tam nešlo. A on potom teda řekl to svoje, jo. Ale že i sám prostě... Třeba, promiňte, i ten německý voják s vámi mluví česky? Oni mluví česky taky, jo. Tam je právě to zajímavé, že když je to u té entity, tak to je vždycky... Oni komunikují v tom jazyce, který zrovna vy se jich ptáte. Jo. Jo? To není, jak když by živý člověk. Všichni, jo? Tak... Jo? Takže tam jde o jenom převod té frekvence prostě tady tohle. Jo? Čili jak kdyby tam byl nějaký translátor, který to překládá tady tohle. Takže není problém. Protože když jsme byli v Německu, že jo, jsme byli v tým Passau, kde byla sebevražda, tak tam ta bývalá vlastně ta manželka toho dotyčného s ním mluvila, hovořila právě tady přesto. A přes tenhle ten přístrojek se s ním mohla jako rozloučit konečně, jo, protože že jo, to nestihla. No a já ještě tady se vrátím k té mé otázce, co jsem se ptala, jakým způsobem je přemlouváte, aby jo. Tedy šli do světla? Z mýho pohledu já nepřemlouvám. Jako, když už ty duše se hlásí o to, že tam jsou, tak chtějí pomoct. Já jsem se dostala do blízkosti smrti, teď už můžu říct, že 4x. A já to vnímám prostě tak, že ta duše, která je připravená, tak prostě chce odejít. A jenom hledá přes koho. Mm-hmm. Jo, buď si přijde přímo, si Bůh prostě vezme tu duši přes anděly, nebo jiným způsobem, nebo si vybere nějakýho člověka, nějaký médium, aby prostě to bylo zprostředkovaný, tak to už prostě já nechávám tam nahoře. A nemůže se stát, že prostě ta smrt je třeba tak náhlá, že ten člověk opravdu tady lpí na tomto světě a že skutečně se mu nechce být pryč? No, tam dochází k tomu u mladých lidí hlavně. Když je třeba tragická nehoda, jo, tak většinou při těch nehodách, kolegyně teďka byla u Uherského ostrohu, jak byla ta železniční, to neštěstí, jak tam v tým oplu ten mladý kluk jel, nebo mladý chlap, jo, 45 let, tak ona vlastně, když jela okolo, tak jela chvilinku po té nehodě a on byl furt tam přítomnej. Jo, ona ho tam jako viděla. Jo, že tam je. Takže tam zůstávají, většinou to pravidlo je u mužů 54 hodin, jo, u žen to bývá 35 hodin. Což se dá lehce, i prokázat tady toto už v dnešní době. Dá se to dokonce měřit, jo, protože tam je přítomno takový zvláštní jakoby energetický pole, který se tam vytváří, jo. To, čemu se říká duch, je vlastně energetický určitý pole, který je dneska už měřitelný, teď už věci dokázali existenci duše dokonce. Jo? Takže to už není jakoby nějaký science fiction. Takže ty chlapy jsou na tom tak jakoby lpí víc než ženský? Lpí víc na té hmotě. My muži jsme mít vázaní jakoby buď k místu, může to být k majetku, může to být k osobě, jo, ale furt je to hmotná nějaká závislost. Tak pokud neodejde ta duše hned, tak vždycky tady má co dočinění. Já třeba, když jsem měla těžkou autohavárii, tak paní, co do mě, vlastně co do nás najela, tak byla na místě mrtvá a ta byla se mnou týden. Jo, celý týden jsem ji vnímala, že byla se mnou, než mi jedna známá pomohla odvést do světla. Od té doby vlastně se tomu věnuju daleko více. Že tomu říkám, že ona mi tady nechala takový odkaz, abych pomáhala dál.
Takže jsem si to prožila tímto způsobem i sama na sobě. A některé, třeba velmi můj blízký člověk odešel a když jsem byla na jeho pohřbu, tak byla kremace, ty tam spousta lidí a já ho tam prostě vidím sedět na tom kamínku a říkám, že Mare, co tady děláš? Jako chceš pomoct do světla, chceš domů? Já tomu říkám už domů. On říká, ne, já tady ještě budu s tou svou, já tady ještě mám, já s ní potřebuju být, ale tak jsem to respektovala. Tak jsem jenom dala tu myšlenku, že kdyby potřebovala, tak ví, kde mě najde, ale že to budu respektovat. Jo, takže on nechtěl odejít, on ještě měl být s tou svojí přítelkyní. No a to je to, co se ptám, teda, na co se ptala vlastně Jana. Což třeba my o tom hrajeme v představení Duch v našem divadle, moc hezký představení. Tak to je to, co se ptala Jana, že vlastně jsou duše, nebo jak to nazýváte vy, entity, které o sobě dají vědět, ale nechtějí odejít, nechtějí odvést. Ještě není ten jejich čas, ale je potřeba to respektovat. Ne na sílu, tak teď já jsem takže tady ten vlastně, spasitel a teď prostě půjdeš, protože já chci. Takže vlastně za každou cenu to neděláte. To nejde. Ne. No ale to znamená, že dejme tomu, když... Dobrovolnost taková. Jasně, já tomu rozumím. Rozumím, že respektujete jakoby... entity, ale co ti lidi třeba, kteří jsou tím postižení, kteří prostě jsou v tom objektu, kde tady ta entita dělá problémy? Většinou ty lidi, kteří se nás volají, už ty duše tam už se ozývají natolik, že pomoc chtějí. To znamená, že když ta duše, ta entita se jakoby ozývá, dává o sobě vědět, tak tam je asi patrné to, že už chce jakoby pryč, že chce... Ano, že chce, ale chce hlavně, toho světla, hlavně, byl klid. No, hlavně já to vnímám jako takové obrovské pochopení, že někdo třeba to dělá na dálku, anebo to není problém, ale my, když jeden na ten případ, tak je tam třeba, já nevím, to jsme byli dokonce i tady s Paťou, ne? No. Jak tam byla ta paní v Kuřimi a ona byla opravdu vůči mužům velmi, jak to mám říct? Vysazená. A když jsem já s ní šla komunikovat, tak opravdu byla hodně zavřená, zlá a nenávistná úplně. A když tam přišel náš kolega, tak po něm prostě takým způsobem až fyzicky brutálně vyjela, že ten tam prostě, tak jak je obrovský chlap, tak prostě sebou švihl. A nevzdal se teda, začal s ní komunikovat on sám takovým mírným způsobem a pak tam došlo k vyrovnání a pochopení, že vlastně jí ti muži v jejím životě velmi ublížili a prostě tam byla tak obrovská bolest, že prostě byla v tom, jakoby v tom zlu, v těch emocích pořád jako duch, jo. Takže když tam došlo k tomu pochopení a vyrovnání, tak úplně se změnila barva té paní a potom i chtěla odejít. Jo, takže ono nejde jenom prostě cvaknout a jdeš, ale pochopit a proč, aby i ta duše nebo ten duch si mohl říct vlastně proč nebo co se stalo. Ono, jo, ono to stmeluje i ty vztahy a vždycky to souvisí i s tou rodinou, i s tím dotyčným. Mm-hmm. Není tam po každý souhlas, jo. Teďka třeba jsme byli řešit, byli jsme pozvaní do Macochy, do propasti Macocha v Moravském Krasu, protože tam, že jo, to je známý místo, kde se děli nějaký tragický prostě ty sebevraždy a tak dál na tu dobu, tak jsme byli tam vlastně pozvaní. Byla to taková velká akce, jo, který jsme se zúčastnili s povolením normálně vlastně správy jeskyní České republiky a přes naše prostě ještě lidi, kteří dělají v této oblasti už nějakou dobu, dělají tam jako průvodce a zažili tam svoje určité věci a byli i svědky nějakých těch událostí. No tak jsme tam udali komunikace, jo, a překvapivě teda ti, kteří tam zahynuli, s náma komunikovali a pak teda závěr byl takovej, že chtěli odvíst do toho světla. Hmm. Naším záměrem nebylo, aby jsme je odváděli, protože se nemontujeme do věcí, když to je někde v přírodě, jo, nebo zámky, hrady a takhle, jo, protože prostě máme k tomu velký respekt a úctu. No a tady teda se podařilo, že teda odcházeli všichni a je tam teď teda klid, mír, ticho. Ale zpočátku teda tam, zpočátku to bylo hodně takové, hodně silný,
zážitky. No, my bychom mohli povídat a povídat, protože historek... No, dneska právě už ne, ale těch historek máte jistě spoustu. Já bych možná náš rozhovor ukončila tím, že byste nám řekli vaše webové stránky, na kterých vás mohou diváci najít v případě, že by se jim stala takováto událost a nevěděli by se rady. Takže je to eprv777.cz. Moc děkujeme. Mějte se hezky a nashledanou. Děkujeme, nashledanou.